Ok, chci se trošku omluvit, že zvuk je trošku mimo s videem, ale to neznamená to, že to video neexistuje. Takže už dělal jsem tam další videa a dneska jsem byl pozvaný na tady ten modovaný server a jsem tady s Foxíkem. Ahoj. A s Markem. Ahoj. Je to hodně modovaný server. Co je sakra toto? To potřebuji. Co já nechci, já jich mám hodně. Dík. Kde máte bejsku? Já mám hodně daleko. Já taky, já to mám 4000 bloků od spawnu. Takže jak to můžeš používat? What the f... Já tě můžu dosáhnout pomoct. No dobrá, tak tam. Brášku, to jak se těží? To musím vytěžit. Hitni mě. To musím vytěžit jako... Já máš na sobě ten netherite armor. 11krát, aby se mi... Abych vytěžil celý ten. Arek. Počkej, to nejsou sticky? Tohle jsou sticky. Napiš zprávu v chatu. Ale já jsem si říkal, tyjo, proč mi nejde vytěžit, proč nemůžu udělat pickaxe, protože... Můžu zabít mým... Jsem se... No, dobrý. Já jsem jenom tep. Zvěte! Co to je? Au! Nehýbej se. Ne. Podívej se, co tě zabilo, prosím. Nech mě. Nech mě. Ne, prosím, podívej se, co tě zabilo. Markův... Ty achievementy jsou jako cool teda. Co? Je to zvené, nebo? Kde? Já mám šnika v ruce! Au. Já mám ruce šnika. Perdo? Nechceš se podívat ke mně do bejsky? Klidně. U tebe se to docela seká, ty vole. No, až uvidíš, proč to seká, tak... Jo. Teď mám 750 čokoládky. Čeho? A... Kdybys chtěl vidět začátek toho, proč se ti to laguje. Už víš, proč se to laguje. Tohle je první věc, myslím. Já se nemůžu hýbat, když mám shift. No proč je tady to je construction, tady to je výtah, víš? Jo. Tak, a tady? Mám výtah. Co? To můžeš ještě rovnou, ne? Protačit. Tady bys tady mal nechat. Ne. Úplně. Hej, jako já vím, že možná trošku ruším, ale... Ty ještě u mě nemáš odběr. Tak to prosím naprav, teď! Jo, dík. To přivoláš. Já jsem to pochopil už. No jo, akorát já nemám právo tady. Jo. Tak tady máš první věc, proč se to laguje. Kámo, já no, tohle... Tak to bude chvilku trvat, než já tohle všechno pochopím. Ještě klidně už se tady, tady mám pár kol. Fakt jenom pár. Potom tady, když půjdeš semka. Jo. Tady mám mine, nedodělanej tam ještě. Něco hitlo. To jsem byla. Jo, to je až... Jo, nech mě. Nech mě. Tak pojď, tady. Tady to ještě budu zprovozňovat. Ten Steam Engine. Co to je? To je Steam Engine, to je jakoby pární motor. No to, to jsem pochopil. Já, ne, já tady mám dalších pár kol. Já tady nemám nic opravný. Já ti je můžu dát, jestli chceš. No to bych chtěla. Tady. Mám další věc. No to je co? To je... Jo, tam dělám takový ty, já ti hnedka řeknu, co tam dělám. Aha, už vidím, co se tady snažíš. A to je základ modu create, ano. Aha. Co to je, kámo? Tady to je. Tady to. To mi se ztratil waystone. Nesnažíte se, že kdo seš. Dobre, dej, uším. Ne. Co vám? To je jako dárka. Tak dík. Jo? Já jsem nic neudělal! Velmi zajímavý první díl. Tam portuješ zpátky. Kam? Jak? Lomeno back, lomeno back. Dobrý. No, ale jsem tady dole. Kde jina nastupila? Matku? Na nastupila. Čerka business. Jak jsem to udělal? Jo, to si klidně nemám hodně. Charmander. No to mi jasný.
Charmander, běž do... Jak jsem to udělal? A je to nic? Hustý! jestli chceš bydat v mushroom, tak já mám tady kousek někde od sebe, mám někde mushroom ostrov, kousek od sebe. Počkej, posouvá ti ten pás. Jo. Oh my god! Akorát to v pomalé rychlosti, víš. A proč to nedáš rychlejc? Protože se mi nechci. Jak to kolik? Chce se mi, ale ono by to logovalo víc server. Nice. Můžu být taky v koktejlu? Jo, lagoval server. Tady to jde rychle. Já vám přísahám, že já nevyužiju ani jednu tady tu věc, kámo. Využiješ, věř mi. A k čemu mi je? Čemu mi je? Reálně, k čemu mi je? Aloj? Na tomhle na tomhle serveru je všem. Jo, tam já furt na to zapomínám. Zabím, když mám málo hápek. Ale ten výtah mě baví, kámo, ten výtah mě fakt baví. Tak já ti ho můžu pomoct postavit, jestli chceš. No jasně. Můžu ho rozbít? Ne. Jde to vůbec? Oh. No nemůžu ho rozbít. Myslím to ses, je mi líto. Ej? Jej nahoru. To rozbil, ne? On to rozbil. Jdou. Počkej. Úplně nejnižeď. Počkej. Čau. Nahoru? Tak. Nech si nahoru úplně. Tak. Ne! Jo. No to probuklo. Tam. Užívejte. Já spustím ven. Takže můžeme tady dělat výtahy, čokoládu. A spoustu dalších věcí a jo, jestli se vám bude líbit tady ta série, tak můžete napsat dolů do komentářů. No, pokeba. Pokeba. A jo, u dalšího dílu čau.